To chci zdůraznit, to 19. století je strašně důležitý. Že v 19. století v Evropě, v první řadě Evropa zažila obrovskou explozi obyvatel, přibylo tedy mnohonásobně víc obyvatel, než bylo ve století 18. a začínala dat produkce. To zdánlivě jakoby s lidskými vztahy nesouvisí, ale jenom zdánlivě prokázáno, že jak to spolu souvisí záhadně, že z faktu nadprodukce vzniká bohatnoucí střední třída, která se už nemusí bát o své živobytí, neboli strach ze smrti, strach z nemoci, a taky raubířské příběhy jsou literárně vyčerpané a hledají se náměty nové, a to je právě něco, co považuji za velice pozoruhodné, že se objevil námět lásky a námět nevěry. Ale objevil se v romantickém hávu. Najednou nám byly vnuceny dvě velké mytologické lži. A to je, že člověk nemá jenom usilovat, aby přežil, to ještě panovalo v 18. století, ale aby byl šťastný. Budete-li mít nábytek tohoto druhu, budete šťastní. Můžete si dovolit být šťastní tím, že si koupíte to nebo ono. A v té době teprve začínají se objevovat v literatuře náměty milostné. Je zajímavé, že ty náměty jsou prapůvodně, spadají do té kategorie, čemu říkáme červená knihovna. Kolportovaná literatura, lidi totiž uměli v 19. století číst a psát, ale ani nečetli, ani nepsali. Pořád v 19. století žena chtěla mít muže živitele, ale objevil se nový fenomén. Až dosud, aby se nedorobil majetek, bohatý muž si musel brát bohatou ženu. S bohatnutím střední vrstev se objevuje na trhu nový fenomén, a to je krásná žena. Krásná žena, která má vlastně hodnotu, má svou hodnotu, takže existuje kombinace bohatý muž, krásná žena. Ta se nám už vrdala do dnešního genomu, ale musíme si uvědomit, že teprve možností tohoto svazku se bylo možné vymýšlet napínavé příběhy. A to nejnapínavější příběhy byly romantické příběhy 19. století, kdy bohatý šlechtic si bere chudou krásnou služku, služebnou.